subtle games that you are playing. And you don't even know I exist. You got me on your hit list. And you're conspiring. Girl, you are sexual and bad. And now you got this on your conscience. Because now I'm unresponsive.
Welcome and Dobrý good večer, evening everybody to the world premiere of the all new Škoda Fabia RS Rally 2. Zde v Mladé Boleslavi v srdci Škoda Motorsport. Dnes večer zde vítáme více než 80 zástupců mezinárodních médií a také představitele našich zákaznických týmů z celého světa. Všichni vítejte. Vítám také mezinárodní návštěvníky světové premiéry online. Jmenuji se Christian Heubner a je mi potěšením, že budu dnes večer vaším průvodcem. Viděli jste to vlastně za mnou. Škoda má velkolepou závodní historii, která začala před 121 lety a od té doby si Škoda připsala bezpočet vítězství. Plnou rychlostí však směřujeme do budoucnosti. Samozřejmě se nemůžeme dočkat, až vám představíme náš nový vůz, ale těšíme se také na zajímavé rozhovory s hosty ze Škoda Motorsport, ze světa rally. A dámy a pánové, co to slyšíme? To není určitě soutěžní speciál a tak, jak to vidím, tak to ani není soutěžní jezdec. Je to Jens Kateman, vedoucí komunikace Škoda Auto. Prosím, přivítejme ho. Vítej, to byl opravdu působivý nástup. Řekni nám, co to vlastně máš, co to je. Je to vlastně nejstarší motocykl, který jsem kdy viděl. Je to Slavia B z roku 1901. 1,75 koní výkonu, ale vyvíjené vysokou rychlost v klasické verzi zhruba 40 km hodině, ale jezdci na závodech v té době vyvíjeli až 80, takže je to dost šílený stroj. Jedná se vlastně o velkou nostalgii. Vím o tobě, že jsi vášnivým motorkářem a vím, že jsi přijel několikrát ze Stuttgartu až do Boleslavy na motorce. Dokážeš si představit, že by si to zvládl i na té motocykletě? V žádném případě. Nejde jenom o ten provoz. Možná bez provozu ano, ale je to opravdu zvláštní styl jízdy. Ano, má to brzdu, ale nevím, jestli je to to správné, ten správný název. A ti, kdo to řídili, tak byli opravdoví nadšenci ve své době. To, co jste slyšeli z tohoto stroje, tak byl vlastně jakýsi velký třesk Škoda Motorsport. Tam to všechno začalo. A až zde dnes skončíme, tak vás možná zavedeme do historie závodu Paříž-Berlín s tímto strojem. Necháme si to na potom. Jenci, mluvíme vlastně o DNA. Ty jsi zde už pátým rokem a víš, že motorsport je velkou součástí této firmy? Ano, je to tak. Není to vlastně jenom ten starý příběh o tom, že se něco transformuje z technologie motorsportu do silničních vozů? Ano, to stále platí, ale jedná se spíš o tu dlouhodobou vášeň všech zaměstnanců firmy směrem k soutěžím. Když se podíváte do naší expozice, do muzea, tak vám to opravdu otevře oči. Já pamatuju si, když Jan Kopecký jednou vozil zaměstnance přímo v závodu, tak to pro mnoho z nich asi byl vrchol jejich života. Ano, s tím se dá souhlasit. Dnes jsme se sešli proto, abychom otevřeli nebo započali novou kapitolu v tomto příběhu. Neříkej nám ještě, co jsi vlastně viděl v zákulisí, ale co tomu říkáš? Ta barva je úžasná a celý ten vůz je velice maskulinní, vypadá moc pěkně. Je to určitě, stálo to za tu cestu sem přijet. A až budeme slavit další úspěchy, tak už to bude bez tebe. Ty nás opouštíš, ano, od 1. července nastupuji jako vedoucí komunikace koncernu Volkswagen, také se těším na tuto výzvu, ale bude se mi stýskat po celé rodině Škoda, bylo to zde skvělé.
Děkuji moc Jensi jednak za tuto ukázku, ale děkujeme ti a přejeme vše nejlepší do budoucích let. Děkuji, nashledanou. A odjíždí směrem k západu slunce. Jens Kateman, dámy a pánové. Má to pěkný zvuk, ale Fabia má také skvělý zvuk a nevím úplně přesně, který z těch strojů zní lépe. No, Michale, víš, jak to myslím. Jdeme do dalšího kola. Pokud je někdo, kdo nám zde o závodní historii Škoda může říct víc, tak seš to ty, Michale. Prosím, přivítejte vedoucího Škoda Motorsport, Michal Hrabánek. Ahoj, Michale. Michale, akorát jsme viděli strhující záběry z více než 120-leté historie soutěžení ve Škoda Motorsport. Pojďme se podívat na těch posledních 20 let, kdy dostala od Škody hlavní soutěžní pověření Fabie. Dobrý večer, dámy a pánové, i za mě. Vítejte v domově Škoda Motorsport. A ano, Christiane, je to tak. Fabia není jen náš aktuální model v soutěžích, ale je naším nejúspěšnějším modelem. Začalo to vlastně Fabii WRC, kterou zde máme po pravé straně pod pódiem v roce 2003. Jednalo se o důležitý projekt a o důležité technické východisko pro následné projekty. V roce 2009 jsme ji nahradili verzí Super 2000, která vycházela z druhé generace Fabie. Typické pro ní byl atmosférický motor se skvělým závodním zvukem. Fabia S2000 byla také velice úspěšným vozem. Rád bych zmínil hlavní úspěchy. Juho Häninen se stal světovým mistrem v kategorii SVRC a jsem rád, že ho zde dnes máme. Dále bych zmínil Sapeka Lapiho, který vyhrál mistrovství Evropy. A auto slavilo i velké úspěchy v exotických šampionátech v Asii a v Tichomoří. Fabia S2000 také znamenala novou kapitolu v naší historii se zákaznickým motorsportem. Ano, k tomu se ještě vrátíme, ale ten úspěch pokračoval s nástupem Fabie Rally 2 a vy jste vlastně začali v roce 2015 působit jako plnohodnotný tovární tým. Ano, je to tak. V roce 2015 jsme započali s projektem Fabie R5 a nastoupili jsme tu strategii, že budeme prostřednictvím našeho továrního týmu podporovat i ostatní týmy a účastnit se mistrovství světa. Byli jsme v tomto velmi úspěšní a od roku 2016 do roku 2019 jsme nepřerušeně získali všechny tituly v těchto letech ve WRC 2. Jednalo se o tovární jezdce Pontuse Tiedemanda, kterého zde máme také, Jana Kopeckého, Sapeka Lapiho a Kaleho Rovanperu. Ti všichni vyhráli mistrovské tituly v klasifikaci jezdců. A vzhledem k těmto aktivitám ve světovém mistrovství jsme mohli trvale zlepšovat náš vůz a v roce 2019 jsme představili zlepšenou verzi, což byla Fabia Rally 2 Evo, náš současný vůz. Ano, my jsme vlastně mluvili o dvou jezdcích, kteří zažili všechny vozy, které zde máme. Je to tak? Andreas Mikkelsen a Jan Kopecký, oba jsou navždy mladí a věřím, že budou opět skórovat i s novou Fabii. Pak jste vlastně změnili tu strategii a vracíme se zpátky do toho tématu zákaznického soutěžení. Řada vašich partnerů je zde dnes večer s námi. Ano, je to tak.
od roku 2020 se soustředíme již plně na zákaznické týmy. Byla to správná věc a dnes lze říci, že v minulém sezóně vyhráli naši zákazníci více než 20 titulů a s týmem Toksport získal Andreas Mikkelsen titul WRC 2 a také se stal mistrem Evropy. Navýšili jsme v současnosti i podporu pro naše zákaznické týmy a navýšili jsme počet techniků a konstruktérů, kteří se podílejí na podpoře pro zákaznické týmy ve světovém mistrovství. A dodnes jsme prodali již více než 450 exemplářů tohoto úspěšného vozu. Není to jenom náš bestseller, ale je to také nejúspěšnější vůz ve své kategorii. Úspěch, to je tedy ta správná nápověda. Nenechme naše hosty již déle čekat a pojďme jim ukázat, co čeká zde za oponou. Já osobně se nemůžu dočkat, než uvidím nový vůz v akci. Prosím o premiéru. Pozor. Vážení hosté, prosím, přivítejte na pódiu doktora Johannese Nefta, člena představenstva Škoda Auto za technický vývoj a Andrease Mikkelsena, mistra VRC a také úřadujícího mistra Evropy. A také prosím o velký potlesk pro novou Škodu Fabia RS Rally 2. Johannesi, jsme rádi, že jsi zde s námi. Vím, že jsme o tom již mluvili. Je to kráska nebo je to netvor? Je to krásná barva nebo ne? Ano, je to tak. Ta barva sama o sobě je dechberoucí, ale není to úplně normální, že vlastně vy jako člen představenstva představujete nový soutěžní vůz. Ano, jsem moc rád, že mám tuto příležitost a jsem velmi hrdý na to, že se nám podařilo dosáhnout tohoto úspěchu ve spolupráci s naším vývojem a motorsportem. Pojďme se podívat do toho zákulisí. Vy jste vlastně rodina, vy jste součástí technického vývoje. Jak vlastně tyto dvě skupiny spolupracují? Mohu vlastně jenom říct, že ta spolupráce je perfektní, ale ono to má své pozadí. Motorsport je součástí DNA Škoda. A když se podíváte tamhle do stanu, tak uvidíte,
vidíte, víte. Vidíte, že již před 120 lety začali Laurin a Clement testovat své výrobky v soutěžích. Proto my vyhledáváme tuto spolupráci a ono to je opravdu velice dobře zrealizované. My využíváme odbornost ze motorsportu na jedné straně a na druhé straně využíváme kapacity technického vývoje, například v oblasti aerodynamiky nebo bezpečnosti a samozřejmě i ve vývoji motoru. Martin Hrdlička je také zde. Asi víte, na co narážím. Ten motor. Jaká byla největší výzva, protože se jedná vlastně úplně nový motor? Ano, je to doopravdy tak. Je to stále 1,6 obsah, má 4 válce a turbodmychadlo, ale je to vlastně nový motor, který je převzatý z našich silničních verzí RS. Jedno téma v roce 2022 na začátku sezóny došlo k změně a k využívání syntetických paliv. Co to vlastně znamená pro ten motor, ale ještě k tomu dostanu, tak jsem rád, že FIA a VRC se rozhodli využívat syntetická paliva. Proč to říkám? Protože my všichni jsme tento krok velmi podporovali. Je to další krok k udržitelnosti motorsportu a zároveň Škoda každý den velmi tvrdě pracuje na to, aby byla čím dál lepší a aby byla čím dál udržitelnější. To znamená, že je zde ta správná kombinace, ale zároveň je třeba říct, že z konstruktorského hlediska jsme museli udělat některé úpravy, aby bylo možné zde využívat syntetická paliva. Netýká se to jenom softwaru a řízení motoru. To je pouze první krok. A to celé je vlastně jenom první krok na té cestě k udržitelnosti motorsportu. Vy ale jednáte i o e-mobilitě. Ano, to je čistě jenom malý vhled, ale to, co jsem říkal, tak motorsport je v DNA Škody. A stejně jako v sériové výrobě se díváme i do budoucnosti v motorsportu, jaký bude moci být další krok. Zatím nemáme soutěžní kategorii, která využívá elektrifikaci, ale spolupracujeme se dvěma zkušenými spolupracovníky nebo týmy, s týmem Kreisel a týmem Bauschlager. Připravujeme se na ten další krok. Zatím ale aktuálně je pódium připravené pouze pro naši nový Fabii RS Rally 2. Teď k tobě, Andreasi, děkuji, že jsi dostal Johannese ve spečí na pódium. Jste zde oba v jednom kuse. Co říkáš na svůj nový tovární vůz? Myslím, že vypadá úplně úžasně. Jako většina z vás, tak asi už víte, že mám dlouhou historii spolupráce se Škodou a ve všech těchto zde přítomných vozech jsem jezdil v nějakém způsobu. Bylo každopádně skvělé, že jsem měl možnost být součástí toho týmu při vývoji. Samozřejmě stále to vychází ze stejných reglementů jako předchozí model, ale ve Škodě se stále snažíme jít dopředu a chceme být vysoce výkonní, ale zároveň i spolehliví. A toto nelze oddělit, aniž byste měli být úspěšní. Je to tak? Je to první Fabie na platformě MQB? Je tam něco jinak? Funguje to jinak? Od doby Super 2000 a R5 nebyly takové rozdíly, ale toto je opravdu velký rozdíl. Jak říkáte, tak je zde nová platforma, motor je také zcela nový, je pružnější, má větší točivý moment a máme zde i jinou aerodynamiku, je stabilnější nebo komfortnější ve vysoké rychlosti, takže ten celkový paket funguje opravdu skvěle a můžeme se těšit na ohromné auto. Přinejmenším výjist, ty jsi byl velice úspěšný. Myslíš si, že toto bude mít úspěch? Ano,
Když se podíváme na historické úspěchy Škody Fabie, tak je velice těžké na to chtít bezpodmínečně navázat, takže máme před sebou velmi těžkou práci, ale jsem si jistý, že konstruktéři a testovací jezdci, my všichni jsme udělali maximum pro to, aby to fungovalo. To zní velice příznivě, děkuji. Michale, teď vlastně zpátky k tobě. Dej nám prosím nějaké informace ze zákulisí vývoje. Ten vývoj vlastně začal v roce 2020. A od začátku jsme spolupracovali velmi úzce s útvarem vývoje silničních vozů. Jednalo se vlastně o tu správnou základnu pro náš nový soutěžní speciál. A tak, jak říkal Andreas, tak hlavní cíl byl v tom mít lehce ovladatelný vůz, balancovaný vůz, dobře vyvážený vůz, který se dobře řídí, který má skvělou výkonnost a standard bezpečnosti. Jak jsem již zmínil, tak vývoj začal v roce 2020 a zhruba po roce jsme postavili první prototyp a minulý rok v létě jsme započali testovací program. Viděli jsme některé záběry z testování, kde vlastně to testování probíhá. Testování je důležitou součástí vývoje a tak, jak říkáme, tak až při testování vlastně to auto vzniká. Díky našemu silnému testovacímu týmu Andreas Mikkelsen, Jan Kupecký, Chris Meek, Emil Lindholm, děkuji jim všem za skvělou práci. Testování jsme začali vlastně na asfaltových tratích zde v České republice, abychom si byli jistí, že všechno pracuje tak, jak má. A později jsme se přesunuli na Štotolinu, do Francie, do Španělska, v Itálie. Testovalo se v Chorvatsku, v Belgii, v České republice. Dva speciální testy proběhly ve Finsku na Šotolině, ale také v zimních podmínkách. To znamená, soustředili jsme se na všechny povětrnostní podmínky a jsme si jistí, že to auto je připravené a že je dobré. A teď je tedy čas na to dovést to na soutěži. A otázka je na vás, všechny pány, kdy k tomu dojde. Zákazníci jsou jistě napětí, kdy uvidíme auto na soutěžích. Ano, jsme si jistí, že to bude ve třetím čtvrtletí tohoto roku. Ještě předtím, ale musíme projít některými milníky. Michale, můžeš to potvrdit? Ano, dalším milníkem v našem projektu je získat úspěšně homologaci. Oficiální homologaci z FIA bychom chtěli získat k 1. srpnu. Všichni víte, že automobilový průmysl prochází narušením dodavatelských řetězců, ale jsme si jistí, nebo věříme si, že v tomto uspějeme, že dodržíme harmonogram a očekávám, že poprvé se na soutěže nová Fabie dostane na konci tohoto roku. To zní velmi slibně. Děkuji Johannesi, děkuji Michale, děkuji Andreasi. Jsme takřka na konci naší prezentace, dámy a pánové. Rádi bychom pozvali ostatní, včetně Kristiana Šenka, kde je člen představenstva za finance, na pódium zde. Prosím. Chris Meek, prosím. Jan Kopecký také. A Emil Lindholm. Prosím, přijďte k nám na pódium a také prosíme kmenový tým Škoda Motorsport. Fotografové vám ukáží, kde si můžete přesně stoupnout před vůz. Nyní bych rád poděkoval našim návštěvníkům na internetu za jejich pozornost. Živý přenos nyní končí. Ještě vám ukážeme pár videí. Dávejte na své pozor a přijďte se na nás podívat na rally ve vašem okolí. Děkuji a užijte si večer.
A samozřejmě pro vás všechny zde na místě máme ještě doplňující program. Všichni kolegové jsou k dispozici pro pohovory a pro rozhovory v stanu i v dílně máme k dispozici vystavené exempláře. Tým Kreisel je zde také k dispozici. Všem vám děkujeme za účast, těšíme se na rozhovory s vámi a přejeme pěkný večer. New car is nice to drive, it's very predictable, which gives the driver a lot of confidence. You know what's going to happen in every situation, so I feel very sure that this car will be very successful. Of course, it needs to live up to very high standards from before with the old Fabia. We've had a big task in front of us, but I am confident that we have achieved what we wanted. What you want to have is a car with a big window, which works in every type of situation, weather and surface. And I think this has really been as well one of the key areas which we focused a lot on with the new Fabia, is that the window is big, it will always work in every condition. I think the engine has had a noticeable upgrade, this you can really feel. But as well, the rotation of the car, how easy it is to drive. I always struggle a little bit with the turn-in before, but now with the new car, it works really well. So I'm very excited to get the car out on the stages. Well, there's surely been progress. And I mean, there's been a lot of testing and with testing comes progress for sure. I mean, the car was quite good from the first test onwards. So, I mean, honestly, there's not been a lot to improve, but I guess every driver has their preferences, and we've been able to work, let's say, towards our each own direction. I mean, the car is good to drive for sure, and somehow feels familiar, as I've been driving a lot also with the previous Fabias, which have proved themselves fast. I mean, in the past. So honestly, I feel comfortable in the car, and I'm looking forward to get to the rallies with it. Well, there's many things I appreciate about it, but number one is the strong engine and the immense torque that it delivers. It somehow feels like a bigger engine than it is. Yeah, the new Fabias, for sure, it's always going to feel a little bit different in the car. I didn't have so much experience of the previous model Fabia, but for sure this one feels different when we've done back-to-back testings. And yeah, there's lots of conditions for sure the car is stronger and better. Yeah, when I was driving the older spec WRC cars, 2015, 2016, the speeds of these cars now are not far away from that. You know, we've tested on rally stages, which I have known from the past in Finland, in Catalonia, in Spain. And yeah, for me, this car feels every bit as fast as the older generation WRC cars, which just shows you the evolution. You know, we're still working to the R5 regulations, but the evolution and progress, not only in engine technology, damper technology, chassis, everything improved, keeps improving all the time. And yeah, it's still fast for an older generation driver like me. For me, in the new car, the chassis feels a lot more stable, more stiff, which means you can transfer more energy into the car, and it rewards you, you know, giving you the support you need to go fast. And yeah, engine has different characteristics also, which help in certain conditions. And yeah, there's many areas where they've improved a lot. New car, for me, it's really easy to drive. You can drive it on gravel, on dry tarmac or wet tarmac, and you feel the grip, which is really important. I appreciate really a lot the stability of the car. You know, there is a big difference comparing the old car. It's been a great progression, I would say. More or less finished with the car now. I feel very confident that we have a car which, first of all, is very competitive, and secondly, that it's reliable. And these are the two main things in rallying. Thank you.
spending all the money that we make on cheap vodka and pink lemonade. We go hard at making big mistakes. They say we're bad for each other, but they don't know us. They don't know us. Ride or die, we don't stick together. Ain't nobody I trust like us. Yeah, I know we're fucked up, but we're fucking amazing. Just as reckless as we seem. I'll bail you out every day. Take all your secrets to my grave. You and me against everything. They say we're bad for each other, but they don't know us. They don't know us. Ride or die, we gon' stick together. Ain't nobody I trust, I guess. Yeah, I know we're fucked up, but we're fucking amazing.